Ahoj děti, strana nadepsaná H3 je zakončena pátým cvičením, kde si opět společně přečteme zadání. Jdeme na to. Čteme. Nádech. Přečti a napiš svislé čáry. Pomocí těchto svislých čár budete rozdělovat tento pás písmen na slova. Nejdříve se připravíme. Takže já budu postupně označovat písmena a vy řeknete stop, až označím celé slovo. Ano? Tak jdeme na to. Slyším stop. Co jste to označili? Houser. Uh -huh. Tak jdeme dál. Výborně. Pes. N -n -n, tak znova. Tak. Kohout. Výborně. Kozel a zůstal nám tady cour. Takže tento pás písmen jsme rozdělili na pět slov. Houser, pes, kohout, kozel, kocour. A já myslím, že jste dokonale připraveni, abyste toto cvičení zvládli samostatně. Přerušte video, vypracujte, vraťte se, ještě porovnáme řešení a mám pro vás ještě jednu otázku. Výborně, máte hotovo. Tak ještě jednou budu dopisovat ty čáry svislé za slovem houser, potom oddělím slovo pes, potom kohout, potom kozel a na konci. Je kocour, pro jistotu. Já si myslím, že to máme stoprocentně dobře. Porovnáme. Houser, pes, kohout, kozel, kocour. Výborně. No a ta otázka. Prosím vás, co mají tato slova společného? Hm? Jsou to zvířata. Možná, že by se dalo říct dokonce, domácí zvířata, ale ještě vám jednou řeknu ta slova. Houser, pes, kohout, kozel, kocour. Výborně, tam to někdo říká. Ano, jsou to samci, kluci, ano, samci od domácích zvířat. Šikovní, bezvadný, takže jste zvládli i toto cvičení.